téček. Jo, to je hajzl. Teď ho oddálím. Jo, něco mi leze po noze. Dobrý, jo. Tak právě tady máme největšího sráče, vole, z kterého jsme vysraný obě dvě. Máme to takovouhle tyč a jsem posraná. To mělo být i pro rodiče, nemůžeš mi takhle zprst. Musím, protože chci spát. A teď tam... Jo, mimochodem je asi 1 ráno, obě už jsme usínali. Jo. Ty máme tady tu tyč, ten debil se furt hejbe a já vám husinu až na prdeli. Hej. Jdeme na to. Počkej, já si vezmu do ruky tu deku. Doufám, že ho to nezabije. Kam to dá? Tam bude hovno vidět. Já chci domů. Já chci taky domů, ale protože toho je plná Indie. Takže 1, 2, 3. Jo, ježiš, Žádný trampy po Indii, nikde, vole, prej na Himalaj. Já se poseru. Není to ještě další, není tam nějaká další. Není tam, vzala jsem to nejdelší. No. Já nechci, aby mi lezlo na ten ručník. Hej, to je debil, hroznej. Ty hajzle. Dobrý, pokus číslo 1 nevyšel. Pokus číslo 2. Klapka 1. Já nemůžu. Počkej, udělám detail zatím. Hej, ten je tak nechutnej, že jsem nikdy nic Když nechutnějšího. teďka zahybem tou moskitkou furt nic. No tak mi spadne do postele, díky moc. Nespadne ti do postele.